Vážení hosté, dobrý den. Zdravím vás z probíhajícího zasedání Evropského parlamentu, kde působím jako členka výboru pro vnitřní trh a ochranu spotřebitele a věnuji se různým otázkám spotřebitelské politiky. Bohužel mi pracovní povinnosti nedovolily zúčastnit se dnešní konference osobně, přesto bych se s vámi ráda podělila o svůj pohled na problematiku takzvané dvojí kvality výrobků, tedy situace, kdy se liší složení výrobku stejné značky a stejného balení. Tématu dvojí kvality se jako europoslankyně věnuji od roku 2011, kdy slovenská spotřebitelská organizace jako první publikovala studii, ve které poukázala na to, že se na první pohled stejně balené značkové potraviny mohou výrazně lišit. Studie zdokumentovala konkrétní rozdíly v závislosti na tom, pro který trh byly vyrobeny. Potraviny s vyšší kvalitou pro západoevropské trhy, ty s nižší kvalitou pak pro trhy střední a východní Evropy. Tehdy jsem poprvé interpelovala Evropskou komisi, která v rámci legislativního procesu může jako jediná předkládat návrhy právních aktů Evropské unie. Můj dotaz zněl, zda podle ní není diskriminací spotřebitele, že spotřebitelé v určitých členských státech mají přístup pouze k výrobkům nižší kvality. Odpovědí komise bylo, že k uvedeným rozdílům může docházet na základě preferencí, chutí spotřebitelů a jejich očekávání, včetně očekávání ohledně ceny. Slovenský výzkum byl komisí, ačkoliv jej sama financovala, zpochybněn kvůli malému počtu vzorků a testovaných produktů a nedostatečným informacím o metodě odběru vzorků. Obdobné argumenty, včetně zpochybnění výsledků, provázel i další výzkum, který jsem již sama nechala vypracovat Mendelovu univerzitu v Brně. Výsledky, které potvrzovaly senzorické rozdíly u poloviny testovaných potravin, jsem posléze nechala prezentovat na slyšení v Evropském parlamentu. Za zmínku stojí, že tenkrát nikdo z oslovených výrobců nevyužil možnosti prezentovat veřejnosti své stanovisko. O dvojí kvalitě se příliš nemluvilo, spotřebitelé, mající možnost srovnání, sdíleli své zkušenosti či dojmy a bohužel ani pro mé západní kolegy v Evropském parlamentu rozdíly ve složení nebyly tématem. Prostě jim nevěřili. V říjnu loňského roku jsem v médiích zaznamenala veřejnou nabídku ředitele kvality společnosti Ahold spolupracovat při zorganizování senzorického a analytického testování vybraných potravin. Na tuto výzvu jsem obratem zareagovala a po zdokumentování trhu v únoru letošního roku provedla odběrová komise v Drážďanech a posléze v Praze nákup 24 vybraných potravin. Ty byly v následujících týdnech otestovány pod vedením Vysoké školy chemicko-technologické v Praze v akreditovaných laboratořích. Naším záměrem bylo vybrat vzorky, které by vhodným způsobem reprezentovaly tržní prostředí v České republice a Spolkové republice Německo. K nákupu došlo vždy ve třech obchodních řetězcích s největším podílem na trhu dané země. Pořadatelé konference můj dnešní příspěvek vymezili třemi dotazy a tak mi dovolte zareagovat na ně výsledky aktuálního výzkumu a mými dosavadními poznatky. Prodává se u nás jiné zboží než vedle u sousedů v Německu nebo Rakousku? Výsledky srovnání prokázaly, že u více než třetiny z celkem 24 testovaných výrobků z maloobchodní sítě v České republice a Spolkové republice Německo je jejich složení jednoznačně odlišné z pohledu receptury, použité základní suroviny, jejího podílu ve výrobku. Připomínám, že obchodní značka, grafické provedení obalu a marketing byly na první pohled pro spotřebitele shodné. Spotřebitelé mohou v obchodech narazit na používání odlišných sladidel v nápojích, rozdílný obsah tuků či různé druhy použitého masa v masových konzervách. I u některých dalších potravin a nápojů hodnotitelé zaznamenali odlišný vzhled, texturu či intenzitu chuti, ale s konstatováním, že nešlo o záměr výrobce. Mají to tedy v Německu lepší? Součástí výzkumu byla i prezentace stanovisek výrobců testovaných značek. Ti, kteří se k výsledkům vyjádřili, rozdílné složení u některých druhů potravin přiznali. Nejčastěji jej odůvodňují různými preferencemi lokálních spotřebitelů na základě spotřebitelských chuťových testů v dané zemi či preferovaných zvyklostí a zkušeností s používáním různých druhů výrobků. Pokud se podíváme na výsledky senzorického testu, více než polovina výrobků byla hodnocena odlišně a preferenční test ve většině případů vyzněl ve prospěch německého výrobku. To je pro mne v kontextu s komentářem výrobců překvapivé, protože testovací panel byl složen výhradně z českých spotřebitelů.
pak tu máme i argumentaci cenovými preferencemi. V rámci výzkumu, ačkoliv to nebylo jeho primárním cílem, jsme srovnali i cenu pořízených výrobků. Při porovnání jednotkové ceny bylo 14 zakoupených výrobků dražších v Praze, 8 v Německu a 2 stály stejně. Takový nákup pak přišel českého i německého spotřebitele celkem na přibližně stejnou cenu. Takže jsme opravdu popelnicí Evropy? Věřím, že ne. Tvrdím ale, že chuťové a cenové preference, kterými argumentují výrobci, obecně neplatí. Mojí snahou je přimět Evropskou komisi k provedení reprezentativního obsáhlého šetření této otázky na trzích v různých státech Evropské unie, které by ovšem měly tvořit jeden společný evropský vnitřní trh pro všechny spotřebitele bez rozdílu. Nelze navíc vyloučit a zaznamenávám na toto téma v poslední době mnoho podnětů od spotřebitelů, kteří mi tlumočí své vlastní zkušenosti, že se dvojí kvalita může týkat nejen potravin a nápojů, ale i spotřebního nebo drogistického zboží. V Chorvatsku mají dokonce soudní rozhodnutí o rozdílném složení značkového pracího prášku. I tímto směrem je potřeba zaměřit pozornost veřejnosti. Jsem přesvědčená, že stejný marketing má garantovat i stejné vlastnosti zboží, jinak se jedná o klamání spotřebitele. V Evropském parlamentu hledám podporu dalších kolegů z jiných zemí, abychom Evropskou komisi donutili brát toto spotřebitelské téma konečně vážně. Výrobci po 4 letech veřejně přiznali, že někteří svoje výrobky skutečně upravují. Je tedy potřeba se jich ptát, proč tak činí, a pokud jsou na své lokální modifikace hrdí, proč je neoznačí na obalech. Prodejců se ptejme, proč je u nás značkové zboží často dražší než v Německu. Díky průzkumu, jeho medializaci a řadě podobně zaměřených iniciativ, mezi které řadím i dnešní konferenci, se daří k fungování potravinářského dodavatelského řetězce přitáhnout větší pozornost jeho nejdůležitějších aktérů, tedy samotných spotřebitelů. To je i v případě dvojí kvality minimálně stejně důležité jako případná legislativní opatření. Vážení hosté, přeji vám úspěšnou konferenci a zajímavě prožité odpoledne.